Tak ahoj, ale když jsme se potkali v roce 2012 v Egyptě, co to byla náhoda, nebo co jsi tam vůbec tenkrát dělala v tom Egyptě? Takže jsem v Egyptě žila a potápěla jsem se tam, připravovala jsem se na závody, na mistrovství světa, na všelijaké světové závody ve freedivingu. Na rychlém potápění, rozumím. Jak vůbec se k tomu dostala? Odkud přišlo na rychlé potápění u tebe? Jednoho dne přišel kamarád, že chce dělat kurz, tak jsem řekla, proč ne, plavat umím, protože jsem 10 let závodně plavala. Potom jsem dělala vlastně ploutové plavání, tak jsem řekla, že to chci zkusit určitě a jeli jsme do Chorvatska na kurz, protože jako jediní to dělali tehdy v Brně, tak jsme jeli s Brňákama do Chorvatska na kurz. Já tam si poprvé ochutnala freediving. A jaká byla v tom cesta k závodění v tom? Kdy tě vůbec napadlo, že chci začít závodit? Strašně jednoduchá, protože jsem se potopila tolik, co se potopil kde kdo po 10 letech. Jasně. Takže to bylo takové emocionální a příjemné, hezký pocit. Tvoje úspěchy, jak to vůbec potom šlo? Ono si docela rychle letěla hodně nahoru, nebo spíš hodně dolů, ale bylo to rychlé. No, někomu se to může zdát, že to bylo rychlé, ale bylo to dřina a prostě sebezapření, kde jaké omezování se v soukromém životě. Ale prvně byly bazénové disciplíny a hloubky jakoby na oceánu, na otevřeném moři moc nešly. Potom jsem to nějak jakoby psychicky prolomila, prostě myslím si, že jsem k tomu dospěla jako mentálně a teďka to jde lépe, než to šlo jakoby předtím. Jsem tu hranici nějak jakoby zlomila a šlo to líp. A tvoje největší úspěchy, když teďka zkusíme nastínit? Co ty vzdálenosti, co ty hloubky? Vzdálenosti nejsou tak jako markantní, jak ty hloubky mi jdou teda teďka lépe momentálně a na to jsem se taky zaměřila, protože mě baví víc. Takže to je 90 metrů s monoploutví do hloubky a 65 metrů bez ploutví. Ty máš ještě jedno číslo, který je hodně zajímavý. Co to je? Jsem na to docela jakoby hrdá, protože jsem jako jediná a první Češka, která se potopila pod hranici 100 metrů. Nějakým způsobem si opustila závodní freediving? Kvůli čemu to bylo? Tak je to obrovský zlom. Byla jsem těhotná a porodila jsem zdravou, hezkou holčičku. Tak kvůli tomu jsem přestala se potápět, že těhotenství jako bych neměla zadržovat dech, takže jsem se přestala potápět. Ale teď momentálně bych se chtěla vrátit jakoby v plné formě a v plné síle jako zpátky do toho na tu světovou špičku, na světovou úroveň. Máme na to půl roku, bude teďka zima v Čechách. Jak teďka trénuješ, co vlastně hodláš dělat? Jak vypadá freediving trénink? No, takže já jsem se spojila s dobrým kamarádem a přítelem, který mi pomáhá ve výživě a v tréninku, v suchém tréninku, tak bych chtěla tady v tomhletom na sobě zapracovat, protože vím, že mám jakoby skluz a začít běhat, cvičit stretching, jogu, dechové cvičení, zvětšování kapacity plic a být prostě lepší. Takže jste spolu dali dokupy spíš kolo nebo běhání, nebo co vlastně s tím nebazénový části hlavně děláte? V podstatě by se dalo říct jakoby všechno. Hlavně běhání, kolo, běžky v zimě, jakýkoliv fyzický sport, prostě, který mi přináší radost a kterým se zlepšuju. Apnea chůzi, apnea běh, všechno, co mě jakoby posune zase zpátky dopředu. Jaký je nějaký časový horizont tvýho návratu na světový kolbiště nebo na světový závody? Tak
asi bych řekla jakoby časově půl roku. Chtěla bych se zúčastnit teď na Bahamách Vertical Group, který bude v roce 2016 v dubnu. Potom bude mistrovství České republiky a mistrovství světa. Ale na ty Bahamy bych se chtěla jakoby připravit intenzivně a tam si udělat nějaký hlubší ponor, a pokud by se to nepodařilo, tak 2-3 měsíce třeba v Egyptě. Musím držet palce, aby se to povedlo a aby si pro to udělal maximum a aby se všechno vedlo a doma všechno vycházelo, malá byla zdravá a aby se tvoje návraty do závodního tréninku vyvedly ve všech parádách. Děkuju. Tak jo, taky děkujeme.